Úředníci na registru řidičů v Praze 4 mají i v dubnu napilno. Celkem sem musí v letošním roce přijít vyměnit své doklady přes 50 tisíc Pražanů, mezi nimi i Dagmar Hanzelová. Já jsem si to ohlídala, mám platnost do 18. května, protože před 10 lety mě odcizilo zloděj veškeré doklady i s kabelkou, takže jsem musela požádat o výměnu řidičského průkazu a čekáme to i s občanským průkazem. No, trvalo to velice krátce, já jsem tady strávila snad asi jenom 15 minut. V loňském roce byl nejen v Praze, ale i v celém Česku rekordní počet řidičů, kterým končil řidičský průkaz. Před 10 lety jich totiž bylo v Česku vydáno přes 1 000 000, tedy nejvíc v historii. Takový nápor letos úřady neočekávají. Řidičské průkazy už nekončí v jeden konkrétní termín, ale končí postupně tak, jak byly vydávány, takže ten nápor žadatelů pak není tak velký. Lidé můžou žádat o výměnu řidičského průkazu 3 měsíce předem. V Praze musí žadatelé zamířit na registr řidičů nedaleko stanice metra Vyšehrad Nuslích. Denně odbavujeme zhruba 500 až 800 řidičských průkazů a ten nápor není velký. No, asi tak v polovině ledna jsem na to přišla, jen tak jako náhodou. Jak jste na to přišel, že vám propadá? No, zjistil jsem to, když jsem potřeboval auto. Ne, no to kamarádi o tom mluvili, takže já jsem to tušil. Lhůta pro vydání dokladu je 20 dnů. V případě, že řidič využije vydání v expresním termínu do 5 dnů, vyjde ho výměna na 500 korun. Dobrou zprávou je, že ministerstvo dopravy chystá už pro letošní rok při výměně řidičáků změny, které celý proces zjednoduší a urychlí. Natálie Forsterová, Televize Praha.